Vítám vás na 9. ročníku Euroasijského dne, který se tradičně koná na Škole mezinárodních a veřejných vztahů. A co se tady děje? Zajímavé přednášky od zajímavých lidí o euroasijských kulturách a ochutnávka jídel, které pochází právě z euroasijských kultur. Tak pojďte se mnou na to. Nadšená s tím, co tady máte za výběr jídel, protože pro mě je to prostě poznávání i zemí a světa, i jak se tam jí, jaká je tam kultura, co mi tam chutná, co mi tam nechutná. Takže já jsem úplně nadšená, jaké tady máte skvělá jídla. A vím, že jste je připravili vy i naši učitelé a tohle je vlastně pro mě takový hrozně hezký začátek dne, kdy se vlastně naladím do jiné kultury pomocí prostě chutí a vůní a těchto věmů. Tak Euroasijské den mě baví, už to bylo zajímavé před rokem a zatím byly přednášky zajímavé a rozhodně se těším na další. Teďka čekám na další přednášku, na kterou se velice těším. Tak, paní učitelka, já bych se vás chtěl zeptat, na jaký jste byla přednášce zatím a jak se vám líbila, jestli jste se naučila něco nového? Tak já jsem byla na přednášce od pana docenta Maršálka a bylo to úvod do čínské kultury, a bylo to moc zajímavé. Já jsem vlastně s panem učitelem Maršálkem znám z vysoké školy, tak to bylo takové příjemné vrácení se zpět do studentských lavic. Ale bylo to jako opravdu hodně fajn, jakože na to, že měli strašně málo času, to všechno tam vlastně zahrnout, tak si myslím, že to udělal velmi dobře. Je to vynikající, je v tom cítit ten nádech, ta autenticita toho humusu a toho chleba. Tak já bych se tě chtěl zeptat, jak jsi užil Euroasijský den, jaká přednáška se ti líbila nejvíc a jaký jídlo ti nejvíc chutnalo, pokud jsi tady něco koupil? Tak já bych chtěl říct, že Euroasijský den byl super. Líbila se mi přednáška o pobaltských státech a o křesťanství a jejich tradicích. Bylo to super, jsem rád, že jsem se tady mohl zúčastnit tohoto dne. A jídlo jsem zatím ochutnával z kořicové šneky a ty byly moc dobrý. Já jsem byla na přednášce na skok do Skotska a líbilo se mi to moc, protože jsem toho o Skotsku moc nevěděla a dozvěděla jsem se každopádně něco nového. Tak paní učitelko, jak vám chutná jídlo a co jste si vůbec koupila tady? Jídlo je výborný, chutná mi to moc. Vzala jsem si panakotu, závitek, klasický nán s humusem a ještě spoustu dobrat. Moc se to těším, mám na to dneska celý den, abych to snědla, takže se těším, že si to nechám na celý den. A můžu se ještě zeptat, na jaký přednášce jste teď byla a jak se vám líbila? Teď jsem byla na přednášce o buddhismu. Přednáška se mi líbila moc a byla zajímavá pro mě i zkušenost s meditací buddhistickou, protože to bylo něco, co jsem viděla poprvé. Super, já vám moc děkuju. Já taky děkuju, užijte si to. Dobrý, já bych se vás chtěl zeptat nejdřív, jak se vám líbí tady jako na škole, jakou tady máte z toho atmosféru, jak se tady cítíte, a za druhý bych se vás teda chtěl zeptat, jak se vám povedla přednáška. Myslíte, že to bylo dobrý a že jste vlastně předal něco studentům, vlastně to, co jste chtěl? Tak, dobrý den, za prvý se mi líbí ten systém tohohle dne, jak to máte zorganizovaný, je tu spoustu různých přednášek na různé témata, což si myslím, že by vám jako studentům mohlo věci předat. A tím, jak se ty studenti do té mojí přednášky zapojili, tak si myslím, že snad se mi povedlo nějakou tu hlavní myšlenku toho jména nic není nemožný do vás přidat a dostat, takže takhle za mě. Myslím si, že kdyby jednomu z vás ta myšlenka něco dala, tak je to plus. Pokud si ty lidi z toho odnesou nejenom tu zeměpisnou část, ale i tu část, která je osobní a emoční, tak by vám mělo něco přidat to, co znamená slovo motivace, takže proto já to dělám. Já moc děkuji za pozvání a za oslovení. Vždycky velmi ráda jezdím na školy. Já si sama vzpomenu, co jsem vlastně věděla, nebo jak jsem já studovala na Gimplu. A jak bych byla ráda, kdybychom nějaké takové přednášky lidí, kteří jsou opravdu odborníci a kteří se tomu tématu věnují, jak bych takové přednášky ráda měla. A proto je také ráda dělám a ráda se bavím s mladými lidmi o tom, co vlastně zajímá je. A jsem ráda, že i na vaší škole jsem měla asi 2 nebo 3 otázky, že vlastně studenty to téma zajímalo, aspoň nějak. A mám zkušenosti s tím, že pokud mluvíme o té těžké krvavé historii, pokud mluvíme o gulazích a odsunech na Sibiř, tak to je téma, které opravdu pohne s každým a které zajímá každého.
A myslím si, že právě i pro porozumění současnému světu a současným mezinárodním vztahům je důležité znát historii ostatních států a to, jak vnímají svět a mezinárodní vztahy ostatní národy v Evropě. Tak holky, já bych se vás chtěl zeptat, jak funguje vlastně organizace toho Euroasijského dne jako takového? Hele, funguje to úplně bombasticky, máme to úplně skvěle jako udělaný, máme v tom skvělý systém, lidi jsou slušní a funguje to s nima. Sice jako ceny jsou občas takový jako ale jinak to jde super. Super, a máš k tomu můžeš k tomu ještě dodat něco, Terko, nebo už ne? Tak jako určitě, že jo, proč ne, ale jako já myslím, že to tady funguje skvěle, je to tady dobře zajetý, dobře to funguje, lidi rádi nakupujou, lidi rádi jedí a no, prostě je to fajn. Trošku zmatek, ale dobrý. Super holky, tak já vám moc děkuji za rozhovor.